Yeah. Zastávka na znamení. Pro jistotu stiskněte tlačítko signalizace. Vážení cestující, tento vlak je bezpomocný. Předem zakoupenou cestu označujeme označovači. Neoznačená cesta je nevhodná. Cestující bez plátky.
Tento vlak je bez průvodčí. Předem zakoupenou jízdenku označená čínka. Nepoznačená jízdenka je nevlakání. Cestující bez vlaku jízdenky je povinen si zakoupit v automatu konstru vedoucí. Děkujeme, že využíváte naši služby. Thank you.
Konečná stanice, prosíme, vystupte. Děkujeme vám za využití služeb českých dráh.